Já vás srdečně zdravím, tady je Radžníš a vítám vás u OSUD, kde se podíváme na záležitosti, tři záležitosti na to, co si chcete ujasnit, o čem se chcete rozhodnout. Takže si stanovte dvě, tři věci, které jsou pro vás důležité, nebo si vyberte jeden malý výklad na otázku, která vás zajímá. Nedoporučoval bych na jednu věc nechat promlouvat všechny tři karty. Myslím si, že to by nedělalo dobrotu. Takže tarot pana Rohlíčka. A můžeme se pustit do toho. Takže tři věci. Tři otázky. Tři situace. Tři vztahy. Tři nabídky práce, která je ta správná. Tři kolegyně, tři přátelé. Co ještě by to mohlo být? Co vás trápí? Začnu odzadu, od té třetí záležitosti. Ještě cítím, že mám chvilinku míchat. OK, tak jdeme na to. No, já tady vidím poměrně silný odklon od někoho, kdo mě podporoval v nějaké záležitosti, v nějaké věci. Odklon proto, abych se mohl stát tím, kým chci být, abych mohl dělat to, co chci dělat. Ale jsou kolem toho poměrně dost velké strachy, protože věci se zdají být iluzorní, nedá se předpokládat, jak se budou vyvíjet a žádá ještě poměrně dost času, než se ty věci vyjasní. Ale zase tam je kolem toho radostná atmosféra, podpora přátel a zdá se, že je tady pro někoho informace o zvolení nového směru v podnikání nebo zvolení nového směru v nějakém projektu. Je tu zkrátka podstata té věci, odseknout se od minulosti, která mě sice podporovala, ale teď v tuhle tu chvíli mě už spíš svazuje. Jo. Tady je za informaci. Zdá se mi to jako, že to je pod ochranou, že to není vyloženě dělané na truc, že tam je nějaký záměr, že tam je určitá čistota a že tam přijde požehnání k té věci. Ale ty změny, které když provedu, budou nějakým způsobem ohrožující a ta psychika to zaznamená. Tak to je třetí věc. Druhá. No, je zajímavé, že to má trošičku podobný charakter, ale je to spíš zaměřené do vztahů. Je tady rozvinutá víc linka, jak vyřešit praktické věci po rozchodu nebo po rozvodu, který je předcházený nějakou nevěrou, který je předcházený vlivem třetí osoby obecně. Je tady i rozchod stejnopohlavního páru, chodí mi tady lesbičky, ale ten rozchod může být zapříčiněný prací, jo? Že vlastně jedna se potřebuje realizovat pracovně. A tam bude hodně velkou potíží a se vyrovnat se samotou, protože se zdá, že k tomu rozchodu dochází až po delší době.
nějakého společného života a bude potřeba účelně řešit nějaké záležitosti. Já říkám lesbičky, ale protože tohle je obecný výklad, tak samozřejmě to může být pár, muž, žena, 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 muž, muž, ale primárně, když bych vykládal pro jednu osobu, tak by se tady spíš poukazovalo na stejnopohlavní přátelství, kamarádství, milenectví, partnerství. Jo. Chodí mi, že tu dojde k ve výsledku k dobrému vyrovnání mezi těma dvěma, že tam nikdo nebude tratný, i když ze subjektivního hlediska to budete hodnotit dost špatně. Takže tady je vlastně neochota přijmout fakt, že po nějaké době soužití, a tady se už ukazuje po minimálním počtu 6 měsíců, ten druhý má nárok na polovinu, dejme tomu. Jo. A samozřejmě legálně to trošku jinak, tam je to myslím až po roce soužití, ale ty karty ukazují, že vnitřně bych měl přijmout to, že po delší době, co jsme spolu, žijeme spolu pod jednou střechou, tak ten druhý by měl mít stejný nárok, tak jako nějak já. Jo. Bude tam touha nějaké věci rozčísnout, vidět do větší hloubky, ale bude to tam zamlžovat ten strach z té samoty. Takže tam se bude potřeba s někým zřejmě trošičku poradit, anebo se vymezit vůči tomu, co mě sužuje. Nikdo není výherce, nikdo není poražený, já cítím nějaké ztráty, ale ve výsledku je to všechno dobře. Tak. Třetí. Pardon, první. První záležitost. Tady bych si dal velkýho majzla, protože tady se nám objevuje nepříliš pozitivní karta. Je to tady trošičku v energii podvodu, ať už páchaném sám na sobě nebo někým na mě. Pokud na mě, tak je to ve spojení s nějakou mužskou osobou. A zase je to obecný výklad. A může to být žena s větším podílem mužské energie, nicméně mám tady dvě mužské karty pod sebe, nechal bych toho na toho muže. Nevím, proč mi tady chodí fyzické ohrožení, jakože se můžu cítit fyzicky ohrožen. Musel jsem se vymezovat, musel jsem začít chladně kalkulovat, musím se vypořádat se svými závazky. Mimochodem, tadyhle to může být, že jsem byl natlačený do nějakých půjček nebo do něčeho, do čeho jsem nechtěl vstoupit. A teď je tady touha po jakési rezignaci, udělat nějaký krok kupředu. A zároveň je to tady celé ale pod ochranou, jako duchovní. Takže zdá se, že to je nějaká zkouška, ve které se mám naučit spoustu věcí. Je tady i výzva pro někoho vstoupit do nové práce i s tím, že to bude hodně práce. Nevím, jestli to zvládnu, nevím, jestli to dokážu, ale můj prvotní cíl je vlastně vydělat peníze. A teď se vrátím k tomu, co jsem říkal, že tady jsou nějaké nevyjasněné finanční záležitosti. A teď v tomhle obecném výkladu je jedno, kde leží ta odpovědnost, ale v každém případě bych to bral, že musím přijmout svoji odpovědnost, ať jsem v jakékoliv pozici v té situaci, a musím to řešit. Jo, musím najít řešení té situace. I kdyby to pro mě mělo znamenat změnu práce, stěhování, i kdyby to pro mě mělo znamenat rozchod a tedy a tedy. Takže záleží čistě na vaší situaci a na tom, co prožíváte, ale máte mít rozhodně větší a proaktivnější přístup při řešení těch finančních záležitostí. Že to nemůžete nechat nějakým způsobem ležet. No a když se podíváme do toho balíčku, který představuje ty tři naše oblasti a dotazy, tak nám tady vyskočily tři karty jako dodatečné poselství. A pokud pracujete sami na sebe, nebo pokud se vzděláváte, pokud procházíte nějakým procesem vzdělávání, pokud jste v procesu pracovní, tak už máte všechny důležité informace, teď už se snažíte jenom nějakým způsobem zakalkulovat, k
čemu máte přihlédnout, je, kolik máte energie a máte si tu energii začít účelně rozvrhovat, že to nemůžete nechat na náhodě. Takže tohle to bylo poselství z OSUD k vašim otázkám, no a budu se těšit na viděnou příště. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandra Giri Bansuri, Machalová Žaneta, Šust Marlén, Šulcová Iveta, Svoroňová Zdenka a jednorázoví patroni Atrin, Buzek Tadeáš, Cichá Jarmila, Císařová Zuzana, Cerhová Helena, Duvková Vladislava, Ederová Vendula, Filařová Martina, Frýdecký Robert, Gregorová Vladislava, Chotašová Bohdana, Jánošíková Martina, Kalincová Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mozéšová, Libušan, Gohová Simona, Ondráčková Jana, Pisatová Petra Razimová, Lucie Rozhoňová, Ilona Šaferová Ivana, Slavíková Zdeňka, Svítící Beruše, Vachulová Jana, Vedlichová Hana, Vlková Petra, Zouharová Marie, Žurková Květa a anonymní patroni. Děkuji pěkně.